Před lety ke mně přišel muž, bylo mu 68 a přišel kvůli koleni. Bolelo ho při chůzi do schodů, chtěl něco na tu bolest, nic víc. A když si svlékal košili, abych ho poslechl, všiml jsem si na jeho zádech těsně pod lopatkou malé hnědé skvrnky. Nebyla velká, menší než nehet na malíčku. Zeptal jsem se ho, jak dlouho ji tam má. Pokrčil rameny a řekl větu, kterou jsem za svůj život slyšel snad 1000krát. Řekl, to mám od jak živa, to je jen mateřské znaménko. Jenže on ho nikdy neviděl, ani jednou v životě. Bylo na zádech, na místě, kam se člověk sám nepodívá, ani kdyby chtěl. Neměl ponětí, jak vypadalo před rokem, před 5 lety, jak vypadalo v 50. Tvrdil, že se nezměnilo a přitom nevěděl, jak vůbec kdy vypadalo. A právě tohle je ta past. Ne to znaménko, ta jistota, se kterou o něm mluvíme. Dnes vám povím o znaméncích všechno, co bych řekl vlastnímu bratrovi. Řeknu vám 5 věcí, kterých si máte na kůži všímat. Řeknu vám jedno pravidlo, které nenajdete v žádné brožurce a které vám samo o sobě může otevřít oči během 30 vteřin. A ke konci vám prozradím jedno místo na těle, kam se prakticky nikdo nedívá a kde se přesto ta nejnebezpečnější znaménka objevují nejčastěji u lidí po 60. Zůstaňte se mnou, protože právě tohle místo bývá to, na které se zapomíná. Nejdřív ale musíme něco pochopit. Něco, co vám možná nikdo neřekl. Kůže po 60 už není ta kůže, kterou jste měli ve 30. Vypadá jinak, chová se jinak a pamatuje si jinak. A hlavně pamatuje si všechno. Každé léto na poli, každou dovolenou u vody, každou spálenou šíji, kterou jste si namazali kysanou smetanou a druhý den šli zase ven. Každé odpoledne na zahradě bez klobouku. Vaše kůže si to všechno zapsala a nezapomněla. Slunce nepůsobí jako bolest, působí jako dluh. Vy jste si ho brali v 16, ve 30, ve 40 a splátka přichází teď, po 60, po 70. Proto slýchám od pacientů, pane doktore, ale já se už 20 let neopaluji, já chodím ve stínu, já jsem opatrný. A já jim říkám, to je moc dobře, ale ta skvrna, na kterou se díváme, nevznikla loni. Ta vznikla, když jste byl mladý muž a nosil jste kosu na rameni. Tak už tomu prostě je. A není to důvod k panice, je to důvod k pozornosti. A teď to hlavní. Jak poznáte, že se máte znepokojit? Existuje 5 znaků. Zapamatujte si je, jsou jednoduché, nemusíte být lékař, abyste je uviděli. Potřebujete jen dobré světlo a chvíli klidu. První znak je souměrnost. Vezměte znaménko a představte si, že ho přeložíte v půli, jako když skládáte papír. Neškodné znaménko se poskládá pěkně, obě půlky si odpovídají. Je to prostě kolečko nebo oválek. Příroda ho udělala klidnou rukou. Ale když se jedna půlka na druhou nehodí, když je jedna strana vystouplá, druhá plochá, jedna vybíhá do strany jako výběžek, pak už se to znaménko nechová klidně, roste nerovnoměrně. A nerovnoměrný růst je vždycky signál, že se uvnitř něco děje. Druhý znak jsou okraje. Vezměte si 2 obrázky. Kapku, která spadla na hladký stůl, má hezký, hladký, oblý okraj. A kaňku inkoustu na savém papíře, ta má okraje rozpité, roztřepené s výběžky, jako když se mapa rozlévá do krajiny. Neškodné znaménko je ta kapka. Znaménko, které se má ukázat lékaři, je ta kaňka. Když nemůžete tužkou obtáhnout jasnou hranici, kde znaménko končí a kde začíná vaše normální kůže, to je věc, kterou nemáte nechávat ležet. Třetí znak je barva. A tady prosím dávejte pozor, protože právě tenhle znak lidé nejčastěji přehlédnou. Zdravé znaménko má jednu barvu, světle hnědou, tmavě hnědou, někdy skoro černou, ale jednu, rovnoměrnou, jako když někdo namočil štětec do jedné barvy a udělal tečku. To, co má vzbudit vaši pozornost, je znaménko, ve kterém je barev několik. Kousek hnědý, kousek černý, kousek do červena, někde do modra, někde do šeda. A hlavně, když je uvnitř bílé nebo bezbarvé místečko, jako by se z toho znaménka barva na jednom místě vytratila. Zapamatujte si tohle slovo. Pestrost. Pestré znaménko není hezké znaménko. Pestré znaménko je znaménko, které chce lékaře. Čtvrtý znak je velikost.
Slyšeli jste určitě, že se má hlídat velikost, že nad určitý průměr je to podezřelé. A je to pravda, jenže tohle pravidlo lidé používají špatně a ono je tam jedna léčka. K té se za chvíli vrátím, protože kvůli ní se dělá nejvíc chyb. Zatím si zapamatujte jednoduché měřítko, které máte pořád u sebe. Guma na konci tužky nebo hlavička zápalky. Když je znaménko větší než tohle, zaslouží si, aby se na ně někdo podíval odborně. Neznamená to, že je zlé, znamená to, že si zaslouží pohled. A pátý znak je ze všech 5 nejdůležitější. Kdybyste zapomněli všechny předchozí, tenhle si nechte. Změna. Známenko, které máte od dětství a které vypadá pořád stejně, je klidné známenko. Známenko, které se za poslední půl rok, 2 roky změnilo, to je známenko, které s vámi mluví. Změnilo barvu, zvětšilo se, vystoupilo nad kůži, i když bylo ploché, stvrdlo, začalo svědit, objevil se kolem něj lém, nebo se objevilo úplně nové známenko tam, kde jste ho nikdy neměli. A tady je ta věc, kterou musím říct jasně, protože mnoho lidí má obráceně. Ve 20 letech se nová známenka objevují běžně. To je normální, tělo roste, kůže pracuje. Ale po 60 už tělo nemá důvod dělat nová známenka. Když se po 60 objeví nová tmavá skvrnka, která tam nikdy nebyla a která se během několika měsíců mění, to není známka mládí. To je věc, kterou chcete ukázat. Nechte mě to ještě jednou zopakovat, protože je to ta nejcennější věta dnešního videa. Nebezpečné není to známenko, které je velké. Nebezpečné je to známenko, které se mění. A teď zpátky k té léčce s velikostí, jak jsem sliboval. Lidé si zapamatovali, že podezřelé známenko je velké a tak čekají. Dívají se na malou tmavou tečku a říkají si, no ale je maličká, to nic nebude, až povyroste, tak se uvidí. Jenže všechno, co je dnes velké, bylo včera malé. Úplně každá věc, kterou jsem kdy na kůži viděl, začínala jako nenápadná tečka. Velikost není známka nebezpečí. Velikost je známka času, který uplynul. A čas je přesně to, co si nemáte nechat vzít. Malé, ale rychle se měnící známenko je horší zpráva než velké známenko, které tam klidně sedí od 50. let. Jestli vám tahle jedna myšlenka teď něco otevřela, udělejte mi malou laskavost. Klepněte na to srdíčko pod videem. Nedělám to pro čísla, dělám to proto, že když video dostane palec nahoru, ukáže se dalším lidem ve vašem věku a někdo z nich se dnes večer podívá na svá záda a najde tam něco, co tam být nemá. To je celý ten důvod. A teď vám povím to pravidlo, které jsem sliboval na začátku. To, co v brožurkách nenajdete. Jmenuje se pravidlo ošklivého káčátka. Je to takhle. Postavte se před zrcadlo do dobrého světla a podívejte se na svá známenka jako na celek. Ne na jedno, na všechna najednou. Na paže, na hrudník, na ramena. A uvidíte, že vaše známenka jsou jako rodina. Vypadají si podobně. Jsou zhruba stejně velká, zhruba stejně barevná, mají zhruba stejný tvar. Máte je od přírody, jsou vaše, jsou to sourozenci. A teď hledejte to jediné, které do té rodiny nepatří. To, které je jinak tmavé, jinak velké, jinak tvarované. To, na kterém vám oko samo od sebe zůstane viset. Ošklivé káčátko. Víte, proč je tohle pravidlo tak dobré? Protože nepotřebuje žádné znalosti. Nepotřebuje měřítko, tabulky ani lékařské termíny. Váš mozek to umí sám. Lidské oko rozezná to, co vybočuje, rychleji než jakýkoliv seznam pravidel. Vy se jen musíte podívat. A já vám řeknu, co dělá většina lidí. Podívají se, oko jim na tom jednom znaménku uvázne, v hlavě jim tiše cvakne, že tohle je jiné a pak to pustí z hlavy, protože se bojí, protože je pátek, protože je v ordinaci fronta, protože počkám do jara. To cvaknutí v hlavě si zapamatujte. To je nejlepší přístroj, jaký kdy budete mít. Teď musím zmínit ještě 3 věci, které se nedají změřit pravítkem, ale které jsou stejně důležité. První, krvácení bez příčiny. Když znaménko začne krvácet nebo mokvat, aniž byste do něj strčili, aniž jste se škrábli, aniž vás poranil pásek nebo podprsenka, to je věc, se kterou se nečeká. Ne týden, ne měsíc. Zdravá kůže samovolně nekrvácí. Druhá, ranka, která se nehojí. Tohle je tak zákeřné, až mě to mrzí. Objeví se malá stroupek, drobná odřenina, něco jako když se člověk oholí neopatrně. Za 2 týdny to zaschne, stroupek odpadne, člověk si oddechne a za 2 týdny je to tam zase.
A zase a zase. Kolotoč, který se točí měsíce. Naše kůže se umí hojit skvěle. Když se něco nezahojí do 3-4 týdnů a stále se to vrací na stejné místo, není to smůla, to je správa. A třetí, pocit. Svědění, pálení, brnění, mravenčení v jednom konkrétním bodě. Znaménko, o kterém víte, že tam je, aniž byste se na ně dívali. Zdravé znaménko je tiché, nedává o sobě vědět. Když o sobě začne dávat vědět, poslouchejte. A teď to místo, které jsem vám slíbil hned na začátku. Místo, kam se nikdo nedívá. Nehty. Ano, nehty. Na rukou a hlavně na nohou. Podívejte se na svůj palec u nohy. A teď si představte, že by se pod nehtem objevil tmavý pruh. Tenký, hnědý až černý, který jde od kůžičky u kořene nehtu dopředu ke špičce, jako by někdo pod nehet zajel tužkou. Co si o tom pomyslí 9 lidí z 10? Přiskřípl jsem si to. Kopl jsem do nočního stolku, tlačí mě bota. A počkají, až to vyroste ven? Někdy to tak opravdu je. Modřina pod nehtem po úderu je běžná věc, jenže modřina má jednu vlastnost, kterou si zapamatujte. Modřina roste ven. Za pár týdnů se posune dopředu, u kořene se objeví čistý nehet a nakonec to celé ustřihnete. Když ten pruh neputuje, když sedí na místě měsíce, když se rozšiřuje tmavne, když se u jeho okrajů začne barvit i kůže kolem nehtu, to už je něco jiného. A tohle je právě ten typ, který se u lidí po 60 najde nejpozději, protože nohy jsou daleko, protože ohnout se k palci u nohy už není žádná zábava, protože si člověk řekne, že se na to podívá zítra. A stejné je to s chodidly, s ploskou nohy, s místem mezi prsty. Lidé si myslí, že tam se přece nic stát nemůže, tam slunce nikdy nesvítilo. Jenže ne všechno na kůži dělá slunce. Právě na místech, kam slunce nikdy nedosáhne, na plosce, mezi prsty, pod nehtem, se objevuje ten typ, který nikdo nečeká. A protože ho nikdo nečeká, přichází pozdě. Tak si to zapamatujte jako domácí úkol. Až se dnes budete zouvat, otočte chodidlo. Podívejte se na patu, na klembu, mezi prsty. Trvá to 10 vteřin. A když jsme u míst, na která se zapomíná, je jich víc. Záda, nejčastější místo u mužů a zároveň místo, které nikdy neuvidíte. Proto potřebujete manželku, syna, sousedku, kohokoliv, kdo se na ně jednou za čas podívá, nebo 2 zrcadla, nebo telefon a fotku přes rameno. Hlava ve vlasech, zvlášť tam, kde vlasy prořídly. Vršek hlavy dostává za život ze slunce úplně nejvíc a přitom se tam nikdo nikdy nedívá. Prsty projeďte vlasy, kůži nahmatejte, hledejte, jestli tam není něco tvrdého, drsného, něco, co tam nepatří. Uši a za ušima, malý nenápadný okraj ucha, který je celý život vystavený. Krk ze zadu, ta oblast, které se říká šíje. Kdo celý život pracoval venku, ten jí má opotřebovanou nejvíc. Nos a lícní kosti, nejvystouplejší body obličeje, hřbety rukou, ty vidíte každý den a právě proto je nevidíte. Když se na něco díváme denně, přestaneme si všímat, že se to mění. Zůstaňte se mnou, protože teď vám řeknu, co s tím vším prakticky dělat a taky jednu chybu, kterou dělá spousta lidí a která dokáže napáchat víc škody než samotné čekání. Ale nejdřív jeden příběh a věřte mi, že podobných jsem viděl mnoho. Přišla ke mně žena něco přes 70. Přišla kvůli tlaku, ne kvůli kůži. A mimochodem jen tak na odchodu, když už měla ruku na klice, řekla: Pane doktore, ještě něco, asi to nic není, nechci vás zdržovat. Tuhle větu miluji, asi to nic není, skoro vždycky za ní něco je. Měla na lítku skvrnku, ne velkou, vypadala jako stará jizva. Jenže na jednom kraji byla tmavší než jinde a ten kraj byl roztřepený. Ptal jsem se, jak dlouho. Řekla, že tak rok a pak dodala větu, která mě zabolela. Já jsem to chtěla ukázat už loni na jaře, ale byla svatba vnučky, pak přišlo léto, pak jsem měla ty problémy se zády a nějak to zapadlo. Nějak to zapadlo. Tohle je nejnebezpečnější věta v celé medicíně. Ne bolest, ne strach, odklad. Protože kůže je jediný orgán, který vidíte pouhým okem. Do jater se nepodíváte. Do plic se nepodíváte, ale kůži máte celou před sebou, každý den, zadarmo, bez přístroje. To je ohromná výhoda, kterou vám příroda dala. A my ji zahazujeme, protože se stydíme obtěžovat, protože je fronta, protože to počká. Tak a teď prakticky.
Jak se máte kontrolovat? Jednou za měsíc. Ne každý den. Z každodenního koukání se člověk jen zblázní a stejně nic neuvidí, protože změny jsou pomalé. Jednou za měsíc, ať je to třeba vždycky prvního. Potřebujete 3 věci. Dobré světlo, nejlépe denní u okna, velké zrcadlo a někoho, kdo se podívá na záda a na hlavu. Postupujte odshora dolů, ať na nic nezapomenete. Vlasy a hlava, obličej, nos, uši, za ušima, krk zepředu, krk zezadu, ramena, paže i ze spodu i v podpaží, hřbety rukou, dlaně mezi prsty, hrudník, břicho, u žen i podprsy, záda, tady vezměte na pomoc druhého člověka, hýždě, nohy zepředu, zezadu a nakonec chodidla mezi prsty a nehty. Zabere to 5 minut. 5 minut jednou měsíčně. To je za celý rok necelá hodina. A ještě jedna rada, která je dnes k dispozici každému. Vyfoťte si to. Telefon máte skoro všichni, nebo ho má vnuk. Když najdete znaménko, o kterém si nejste jistí, vyfoťte ho zblízka a vedle něj položte něco na porovnání. Minci, pravítko, cokoliv, co má stálou velikost. Fotku si nechte. Za 3 měsíce udělejte druhou, ze stejné vzdálenosti, ve stejném světle. Protože paměť lže. Paměť vám bude tvrdit, že to bylo pořád stejné. Fotka nelže. A já vám z praxe říkám, takhle pořízená dvojice fotek dokáže odpovědět na otázku, na kterou si lidé jinak marně lámou hlavu měsíce. A teď ta chyba, kterou jsem sliboval. Ta, co napáchá víc škody než čekání. Domácí odstraňování. Slyšel jsem toho tolik, že bych mohl napsat knihu. Vypálit to, podvázat to nití, přiložit potravinu, která to prý sežere, odstranit to kyselinou z lahvičky, co někdo někde koupil, přiložit horkou jehlu. Prosím vás, nikdy. Za prvé, na kůži zůstane jizva, ale to, co bylo pod tím, tam zůstane taky. Vy jste jenom zahladili stopu. Za druhé, a to je horší, když se to znaménko poškodí a začne se hojit, změní se jeho vzhled. A pak už ani nejzkušenější oko nepozná, jak to vypadalo předtím. Vy jste zničili tu jedinou informaci, která tam byla. Vzali jste sami sobě odpověď. Znaménko se nemá pálit ani řezat doma. Znaménko se má ukázat. To je celé. A totéž platí o odírání. Když máte znaménko tam, kde ho odírá pásek u kalhot, ramínko podprsenky, límec košile, řemínek hodírek, nedrásejte ho. Ne proto, že by z toho něco automaticky vzniklo, ale proto, že podrážděné, opakovaně poraněné znaménko se špatně posuzuje a vám jde o to, aby se posoudit dalo. Jestli vám tohle video dává smysl, přihlaste se prosím k odběru, ne kvůli mně, kvůli tomu, že tady spolu takhle v klidu sedáváme každý týden a probíráme věci, o kterých se v ordinaci mluvit nestíhá. Když se přihlásíte, příště vás to najde samo a nebudete muset nic hledat. A teď mi dovolte, abych ubral na naléhavosti, protože jsem vás dost dlouho držel v napětí a to není správné. Chci, abyste teď slyšeli tohle a slyšeli to pořádně. Drtivá většina znamének na vašem těle je naprosto neškodná. Většina lidí po 60 jich má desítky. Máte je od dětství, budete je mít do konce a nikdy vám neublíží. Ta hnědá plochá místa na hřbetech rukou a na spáncích, kterým se doma říká stařecké skvrny, jsou u naprosté většiny lidí jen stopa let a slunce. Nic víc. Já vám dnes neříkám, abyste se báli své kůže. Já vám říkám, abyste se na ní dívali. To je obrovský rozdíl. Strach ochromuje. Člověk se bojí a proto se raději nedívá, aby nic nenašel. To je ta nejhorší kombinace ze všech. Pozornost naopak osvobozuje. Když se jednou měsíčně podíváte a všechno je v pořádku, chodíte celý měsíc klidní. A ještě jedna věc, o které se skoro nemluví, a přitom je z celého dnešního povídání možná ta nejdůležitější. Ze všech věcí, které se v těle člověka po 60 mohou přihodit, je právě tahle ta, kterou můžete uvidět nejdřív, nejsnáz, nejlevněji, bez odběru, bez přístroje, bez čekárny, prostě očima. Není mnoho věcí ve zdraví, kde má obyčejný člověk takovou výhodu. Tady ji máte ji zadarmo. A jediné, co po vás chce, je 5 minut u okna a odvahu se podívat. Vraťme se ještě k tomu muži z úvodu, tomu s bolavým kolenem a se sklnkou pod lopatkou. Víte, co bylo na tom příběhu to nejdůležitější? Ne to znaménko, to, že by se sám nikdy nepodíval. Přišel kvůli koleni, o zádech nevěděl nic a nikdy by nevěděl. Uviděl to náhodou někdo jiný. A já vás dnes prosím o jedinou věc. Nespoléhejte na náhodu. Náhoda někdy přijde a někdy ne.
Náhoda přišla k němu, protože ho ten den bolelo koleno. Kdyby ho nebolelo, přišel by za 2 roky. Nebo za 3. Vaše oči a jedno zrcadlo jsou spolehlivější než jakákoliv náhoda. Tak si to shrňme, ať vám to zůstane v hlavě, i když všechno ostatní zapomenete. Znaménko, které je nesouměrné. Znaménko s roztřepenými okraji. Znaménko s několika barvami najednou. Znaménko, které roste. Znaménko, které se mění. To jediné, které do rodiny ostatních nepatří, ošklivé káčátko. Ranka, která se nehojí do měsíce a pořád se vrací. Krvácení bez příčiny. Tmavý pruh pod nehtem, který se neposouvá ven. A to nejdůležitější ze všeho, poslední věta dnešního večera. Znaménko, které je s vámi celý život, je součást vás. Znaménko, které se změnilo, už není součást vás. To je něco nového. A všechno nové, co se objeví na těle po 60 a chová se to jinak než dřív, si zaslouží, aby se na to někdo podíval, dřív než za rok. Vaše kůže s vámi mluví celý život. Tiše, beze slov, jen vzhledem. Nekřičí, nebolí, nebudí vás v noci. Prostě jen čeká, jestli si toho někdo všimne. Tak si toho dnes večer všimněte. Rozsviťte, postavte se k zrcadlu a věnujte si 5 minut. Ne proto, že se bojíte, protože máte na světě lidi, kterým na vás záleží. A protože jediná věc, kterou v téhle jedné jediné oblasti opravdu potřebujete, je čas. A ten máte přesně teď.